Vortex Gaming, kvalitní české a slovenské servis Minecraftu, Rustu a Counter-Strike 1.6. www.vortexgaming.tk. Takže já vás vítám u mého dalšího návodu v vozovkách tutoriálu, jak udělat, abyste neměli ty 3 dny ban, no, trade ban, když apce, no, prostě přijmete ten trade, abyste neměli 3 dny ban. Jak na to? Nejdříve budete muset jít si do detaily účtu na Steamu a propojit si tady mobil, telefonní číslo vaše. Pak si to nějak potvrdíte na, no, přes SMSku, že tam něco jakoby pošlete do toho. Každopádně, až to budete mít propojený ten mobil, tak můžete dělat tohleto, ten tutoriál, co vám teďka ukážu. Za prvé, to většinu si uděláte, no většinu, na mobilu si uděláte takových 70% práce. To tak, že si stáhnete aplikaci od Steamu, kdo už ji má, tak jenom stačí pak najet na Steam aplikaci, přejet tím prstem zleva doprava, vám vyjede takový jakoby lišta a kliknete si na Steam Guard. Tam si nějak potvrdíte, že chcete jakoby dostávat ty trady a jakoby potvrzování tradeů pomocí mobilního telefonu, no, mobilní autentifikátor, no jak to tam bude. Na to kliknete a pak se vám tam budou generovat kódy, toho se vůbec nebojte. To jsou jenom kódy, když se budete po každý přihlašovat, tak se vám budou generovat kódy k přihlášení, že jakoby Steam Guard to vyžaduje. A nebojte se, funguje to i bez připojení k internetu, takže když se budete chtět někam připojit, že na počítači třeba ve škole, tak si najdete jenom na ten Steam Guard a ty kódy vám to tam bude generovat a bude vám to jakoby přijímat. Další, co až to budete mít na mobilu, budete to tam potřebovat mít stáhlý a aktivovaný ten Steam Guard 7 dní, což je 1 týden. Poté, co si tady uděláte v průběhu toho týdne, je, že si na profilu dáte Edit Profile. Nevím, jestli už to půjde jakoby v průběhu týdne, ale jestli to půjde až na konci týdne, netuším, ale každopádně si to vyzkoušíte. Dáte profil, editovat profil, privátní nastavení a tadyhle s tom v té kolonce jakoby potvrzování tradeů dáte na zapnuto. Já to dřív měl vypnuto, protože jsem nechtěl, aby jsem to furt potvrzoval přes mail tahle. Teďka si dáte na zapnuto, aby vám přicházely tradey po přijetí na mobil, abyste to přijeli i na mobilu. A to si necháte na zapnuto, že vám bude přicházet na Steam mobilní apku. Tady to máte napsaný přesně, co vám to udělá. A ještě jedna podmínka, kterou k tomu potřebujete, která je k tomu nutná. Potřebuji mít obě strany 7 dní ten mobilní autentifikátor aktivovaný. Pokud mám dojem, zkoušel jsem to s kamarádem, že já jsem už to měl 7 dní a on to měl nějak 6 dní, no 5,5 dne, 6 dní možná. A už od 6. dne mu to dalo jenom trade ban na 24 hodin. Jak můžete vidět, tady vám ukážu nějaký trade hold, prostě nějaký zdržený obchody, že třeba tady ten Loki na Steamu neměl ten mobilní tu apku na mobil, Steam Guard potvrzený přes mobil, tak je to sice přijato, ale pozdrženo na už 25 hodin, jakož jsem to přijmul před těma x hodinama, bylo to na 72 hodin. Takže když nemá a vy to máte, tak stejně to bude trade ban na 72 hodin. Potřebuji to mít obě ty strany. Je třeba od Kruvěska jsem vyhrál nějaký skin. Nevím, co k tomu dál říct, to je asi všechno. Co k tomu teda ještě zopakovat. Stáhnout si Steam appku, aktivovat si tam Steam Guard, 7 dní počkat. Pak si můžete upravit ten profil privátní nastavení a jakoby, že vám to bude přicházet ty trady na mobil. A obě strany, aby to hlavně měly.
potvrzený, pak můžete obchodovat bez žádného zdržení, můžete si chodit teďka, když už to budete mít vy, tak jackpoty většinou, které fungují, tak už to mají hotový, takže budete moc chodit na jackpoty. A to je asi všechno, co bych k vám tomu řekl. Díky, že jste se koukali na moje video, na můj návod v uvozovkách tutoriál, a pro další nějaký takovýhle jednoduchý návody složitější můžu udělat, není problém, jenom si stačí napsat. Zanechte když tak like, komentář, dislike, jestli se vám to nelíbilo. A díky, že jste se koukali. Čau.